Až do úterka 5. srpna jsou k vidění v galerii Žlutý kopec hedvábné obrazy, pastely a akryly Marie Zrůdské. Ta se při léčbě v ústavu začala zajímat o výtvarnou dílnu v areálu a malování na hedvábí se pro ní stalo jak terapií, tak relaxací. Techniku se Marie Zrůdská naučila tak dobře, že její díla byla vybrána na mezinárodní výstavu Onkologie v obrazech v Praze v roce 2006. Výstava putovala po řadě světových galerií v Evropě i Americe.